Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu. A dnešním hostem je Radovan Vávra, bankéř a investor, primitivní antikomunista. Ahoj, ahoj a dík <laughs> ahoj. za pozvání. A ještě jsem taky četl Hrdý boomer. Jo. Jseš hrdý boomer? Jsem hrdý boomer a pravidelný psovod. <laughs> v konce jsem slyšel, že snad jako nejznámější český boomer na internetu. <laughs> Ale máš možný. velkou konkurenci, teda musím uznat. Jo, jo, Tak my jsme byli úspěšná generace, pozor, boomři je celosvětově nejúspěšnější kohorta lidí, který světem pohnuli nejvíc, ne ve všem pozitivně, ale nejvíc každopádně. Tak se koukejte snažit, kluci. No hele, já jsem tě chtěl pozvat už strašně dávno. A mm, přečetl jsem si o tebe tweet. Co jsi napsal, který zní: Žádná jiná generace nedala Česku víc než ta moje. HDP na hlavu v dolarech jsme zpětinásobili, nikdo jiný tuhle zemi takhle nepozvedl. To, že některé nezvedené děti to nechápou na realitě, nic nemění. A byl jsem z toho tweetu naštvaný. No, já jsem chtěl, abyste byli naštvaný, protože mi připadá, že se o to svoje místo na slunci málo rvete, málo hlásíte. A já bych byl hrozně rád, kdyby tvoje generace. Byla vůči nám klidně tvrdší, klidně agresivnější a byla ještě víc vidět v tom veřejném prostoru než dneska. Já se na to těším. A jak, jak to myslíš, jako vůči vaší generaci agresivnější? Já si myslím, že prostě, když si podíváš, vyjedeš si Ček top 100 a uděláš si tam nějakou věkovou strukturu, tak tam lidi, kteří jsou narození 21. června, 89 nebo tak někdy, uh -huh. tak jich tam moc nebude, jo. A já si myslím, že to je blbě. Že by tam měli být klidně i nějaký sedmdesátníci, ty bychom neměli popravovat. Ale strašně mi tam chybějí ty, ty lidi, ty třicetiletí. No ale já, když se o tom bavím s mojí generací a mladšíma hmm. a ti jsou taky ještě trošku jako jinde než, než já lidem, kterým je dneska 20, tak oni mají dojem jako, že ten svět jim někdo ukradl. Že vlastně ten no. kapitál po, v těch devadesátkách tak se jako zvedl do povětří a dalo se s ním pracovat, ale že dneska už se to ustálilo a vlastně jako nejsme schopni si našetřit ani na byt, natož, aby jsme rozjížděli nějaký jako velký biznesy. Hele, my jsme taky nebyli schopni si našetřit na byt. jo. A to, to prostě takhle je, ale v jedné věci máte vy a ještě víc ta generace Z pravdu. Tady se zhruba kolem roku 2000 ta ekonomika úplně obrátila. Ne v roce 80, ne v roce 93, ale až v tom roce 2000, jo. Vysvětlím. V těch 90. letech tady nic nebylo. Takže když si otevřel ve sklepě bar, tak jsi byl odsouzený k úspěchu, protože by si byl jediný v ulici a lidi chtěli chlastat a kalit. Zkus to udělat dneska. No právě. Prostě to, to je nemožný. Jo. Čili, uh, ale to není jenom věc uh, hospotabarů, ale je to věc toho, že ta ekonomika se z té nedostatkový, což byla choroba 90. let, prostě Petr Kellner nebyl génius, prostě akorát si všim, že nikde nejsou kopírky, tak začal vozit zvenku kopírky a prodávat kopírky. Jo. Tak uh, to je dneska nemožný, protože všechny světové značky tady mají zastoupení, ty mají nějaký business plány, nějaký marketingový plány a, a ani ty, ani já prostě se na ten trh nedostaneme. Takže to není, že jsme vám ho ukradli my ten kapitalismus nebo tu příležitost a ten trh se prostě za těch deset let zaplnil a dneska je ta otázka úplně opačně, ne jak na prázdný trh přinést jakýkoliv zboží, ale jak na naprosto saturovaném trhu najít díru. Hmm. A to je stejná výzva pro tebe jako pro mě. Takže v tom jako, to není generační, to je prostě problém. No ale znamená to, že tomu správně rozumím, že ta naše generace to má trošku těžší, Tyfala. než to třeba měla vaše? No v tomhle smyslu úplně jako neskutečně, jako Aha. miliononásobně, jo, protože um, skutečně za nás si nemusel být bůh jaký jaké genius a to nemyslím, to neplatilo jenom jenom v Praze. Jo. Já jsem a třeba nikdy nepracoval v Rusku, ale málem jo, a když jsem tam dělal pohovor prostě u té firmy, který mi nabízeli, v roce 90, no to je jedno, prostě strašně dávno mi nabízeli 2 miliony dolarů ročního platu, takže byli jako slušný lidi, jo. A tak se tam s ním bavím a říká, a co ty má kromě té banky, co jako máš za firmu? A on říká, no já dodávám to letní papír do celé Moskvy, jo. Hmm. A co, co dodává, A já dodávám tušky, jako, a to prostě dneska není možný. Čili prostě ty 90. léta byly charakteristický tím, že z té ekonomiky bolševický, která všechno měla naplánovaný a všechno jí chybělo, akorát jeden kvartál to byly papíry, jeden kvartál to byly vložky, jeden kvartál to bylo něco jiného, tak, tak si tu chybějící věc začal vozit z Mnichova byl si milionář. Tak tohle už jako dneska není. Mm -hmm. No a pokud nás <coughs> třeba teďka poslouchá někdo, komu je prostě 18-20, neví, jakým směrem se v tom životě vydat, aby se dostal do nějakého tady 30 po 30 nebo top 100 někde, tak jako, co bys mu doporučil? nějaký obor, na který by se měl vydat? Nebo a to nejde doporučit. To jako, jako, to, vždycká... to, jako, to jako prostě říkat uh, 20 letému klukovi, že by měl hrát NBA, že tam ty kluci mají hodně peněz. On to, prostě tomu jako předchází hodně, hodně věcí. A každý z nás má otisk primárně svých rodičů, svého rodinného zázemí hmm. a to si neseš sebou a prostě uh, kluk z učitelské rodiny, kde táta učí anglinu a máma klavír, tak prostě těžko si tady otevře prostě hernu na automaty, jo. byť by to třeba ekonomicky mohlo dávat smysl. Takže ono jako nikomu poradit moc nejde, prostě každý jsme to, co jsme a každý si musíme najít tu svoji cestu. Vy to v tomhle máte o miliardu procent těžší, na zase to máte jednodušší v jiných aspektech. Třeba můžete zvednout zadek a jedna Erasmus, jako, což prostě my jsme mohli je do Maďarska, do NDR. Jako jo. Ty seš člověk, který mluví o investicích hodně, říkáš, že člověk by měl investovat a spořit už od útlého věku a na Facebooku tak Zdeněk Hruška, menovec, tak vlastně napsal takový jako zajímavý dotaz, jak prostě člověk má investovat, když dostává invalidní důchod. Obecně Ještě? řečeno, když má prostě malý příjem. No, to jsou dvě různé věci. Ten invalidní důchod, protože nějaký mý příbuzný na tom takhle jsou, tak vím, že jsou to částky, z kterých prostě nejde žít. Jako. No. Takže uh, prostě na to žádná inteligentní rada není. Jedině snad ta, a to můžeme pak, když tak probrat, co mají obecně chudí lidi dělat, jako aby ten svůj těžký úděl neměli tak strašně těžký. Protože když se díváš třeba na tu stávající situaci kolem Bohemia Energy, tak se můžeš klidně, klidně vsadit, že nejvíc tam napadaly právě ty nejchudší lidi, co jim teď hmm. přicházejí ty zálohy a oni na to prostě úplně nevěřícně říkají, a říkají, já na to nemám. Jako jo. A to trochu souvisí s tím, že chudí lidi obecně se chovají, oni si vlastně jako by tu chudobu zhoršují. Oni dělají pár věcí, který jenom když těch pár věcí přestaneš dělat, tak si strašně vylepšíš tu svoji životní pozici, finanční, myslím, jo, nebavíme se šťastný nešťastný, ale tu finanční pozici si můžou zlepšovat všichni, ale je hrozně smutný, že právě ty, kteří by to měli dělat nejvíc to nedělají vůbec. Jako. Hmm, hmm. Logicky, protože by to dělali, tak pak nejsou chudí. Že? A co to, co to je za věci? Za Hele, první, první, první věc, kterou musíš udělat, je jako sečíst si ten svůj ten svůj kmen, Jo? Prostě u těch chudých rodin často vidíš, že si tam všichni ty lidi jedou každý jakoby své oddělené finance. Jo, že bydlej prostě máma a dva dospělí synové a, a každý v baráku u Prahy a každý si jedou, jedou, prostě svý finance odděleně. A to je prostě první, první nesmysl. Prostě když máš ten rozpočet fakt malý, hmm. Tak jako co musíš udělat, jako bod číslo jedna je dát to dohromady prostě. Jo? Ono to zní jako, že třikrát jedna je prostě stejný jako tři a není prostě. Jo, prostě když si každý z těch lidí šudlí ten svůj kus, tak dělá rozhodnutí v rámci toho mini budžetu. Když, to, když by to fakt všechno naházeli na jednu hromadu a, a, a alokovali ty náklady z toho, tak prostě je to vždycky lepší. To je jako první hmm. rada, když, když pracujete s napnutým rozpočtem, tak, tak jako nikdo si nesmí nic... Ne je to jak trosečníci, hele. Kdo prostě jako ujídá, ujídá těm ostatním ty příděly, tak tak to prostě je znáte. Takže speciálně tyhle rodiny si musí na tohle dávat strašný pozor. A speciálně tyhle rodiny musí samozřejmě úplně brutálně na halíř na korunu plánovat. Prostě nejde nejde říkat, jako no, to nějak vyjde. To, to hmm. je úplná katastrofa. A poslední věc, tyhle ty rodiny musí víc než kdo jiný. A to je ta nejtěžší, nejtěžší část se snažit mít aspoň, když ne hotovostní rezervu, tak aspoň kámoše nebo rodinný kámoše nebo širší rodinu, kdo jim v případě průšvihu rychle pučí třeba malou částku peněz. Protože ty největší tragédie nevznikají z toho, že jsou lidi chudí, ale že jsou chudí, stane se jim nějaká z mýho pohledu jako finanční banalita, že jim schoří automatická pračka, hmm. tak oni prostě si jdou pučit od nějaký firmy, která má ty úroky fakt raket to ví, někde prostě pak si zlomějí nohu, tak jako nesplatí jednu splátku, nevybíraj poštu a jsou z toho ty půl milionový dluhy, jo. A to je bohužel úplně symptomatický, protože prostě ty lidi místo toho, co by se nestyděli a na začátku zavolali o pomoc někoho kolem, kolegu v práci, kámoše, sousedy, bratrance, to je úplně jedno koho. Jo. A prostě řešte to v rámci lidí, který vám nebudou účtovat pak těch 150% per annum. Jo. Čili ty, tyhle ty věci se každým budou znát, co zden Vávra Mekta, to je přece úplně jasný. A byli jste překvapeni, kolik lidí to nedělá. Hmm. No, um, oni um, často právě jdou, půjčí si někde, jak no, ale říkáš, úrok. Ale um, ty taky si, jako říkáš v podcastech, že člověk má jít za specialistou, za odborníkem do banky. A já mám zkušenost uh, prostě jednoho známého, který finančně není úplně gramotný a, a šel tou cestou toho, že uh, si udělal někde kontokorent, nebo pochopitelně přečerpal, že jo, protože hm. uh, jenom pro představu, jak není finančně gramotný, tak moc, že si myslí, že když rozstřihne kreditní kartu a zahodí, tak ten dluh <laughs> tak je splacený. No, <laughs> přesně tak. Hmm. A měl teda finanční problémy, pochopitelně teďka přečerpaný kontokorent, šel do prestižní České banky, takže jako ne, tady hmm. nějaký lichvář. A ten v poradce mu jako řešení dal kreditní kartu kterou on pochopitelně yes, přičerpal no. znova, jo? tak jenom přemýšlím, jestli skutečně, když ty banky dnešní, jestli fakt jako umí tím lidem pomoct, proč mně spíš přijde, že se snaží prostě prodat svoje produkty jenom. No, záleží na koho padneš pochopitelně a tak dál, ale já jsem ty lidi posílal do banky ne, aby řešili tenhle ty problémů, ale aby řešili investiční věci aby nenabíhali výhodným nabídkám a podobným nesmyslům na internetu, ale aby prostě investování řešili v bance. To, co říkáš ty, nějaká ta konzolidace půjček, tak by bylo samozřejmě skvělý, aby udělali taky v bance, ale pokud se v tom vůbec neorientujou, tak bych napřed prostě vyhledal nějakou poradnu a nechal si to buď od někoho vysvětlit a nebo se nechal do té banky někým doprovázet. Jo. Hmm. Já, já u těch lidí, a fakt s tím mám jako velké zkušenosti, protože opravdu spousta mých kamarádů, blízkých, je jako z velmi neprivilegovaných poměrů. Jo. Nakonec já taky. Ale vidím u těch lidí takovou jakoby hrdost a a jakoby pocit jako a priorního odmítání té pomoci a jako já, já, si to vyřeším sám a, a, já prostě tě nepotřebuji a tak. A to je, jako, to, je, to je jako fakt ta první cesta do toho pekla. Jo. Tak všechny, prosím vás, prosím, když spadnete do nějakého průšvihu, to je úplně normální. Jo, jako život, v zásadě život je sled průšvihu přerušovaných něčím jiným. Jo. Takže to není žádná ostuda. Ale je potřeba být upřímný k sobě v tom maléru, prostě fakt si nemyslet si, že jsem předstřih tu, to je jako dobrý joke, to budu používat. Ja? Tak prostě napsat si výši těch dluhů, teď vím, kolik mám tu podlahu a vím, že když nic neposeru, tak jako to nebude horší. Teď vím, kolik dlužím. A správně bych měl udělat to, že ten dluh musím zrestrukturalizovat, to znamená, když mám půjčeno za 19%, tak si musím zkusit půjčit někde za 7%, což většinou jde, No a pak si prostě opravdu jak pětiletý dítě namalovat ten splátkáč a přizpůsobit tomu ty vydání. Jo, ne, nemyslet si, že mi přijdou hruštičky a zaplatím to z toho. Jo. Ne, nepřijdou a nezaplatí. Co říkáš na ty řešení toho typu jako odlužení nebo odpuštění dluhu a podobně? Hele, já kdybych někdy kandidoval na nějakou politickou funkci, tak bych kandidoval s programem státního odlužení. protože si myslím, že to, o čem se tady vlastně bavíme, se dá schrnout tak, že ten systém je docela fajn pro lidi, jako jsme my dva, tví posluchači, kteří jsou prostě nějak standardně vzdělaný a zkušený, ale pro lidi, kteří z nejrůznějších důvodů tomu systému nerozumějí, tak ten systém nemá řešení. Prostě. Má jediný řešení, že strčí do toho maso a vymučí je úplně na kost a pak je vyplivné a oni už nemají žádný život, jo. A já jsem to mnohokrát počítal, kolik by stálo státní odlužení všech těchto těch nešťastníků, kterých je opravdu statisíce. tisíce. A ono to, jako pro nás ekonomy, stovky miliard jsou jako velký čísla. A po té, co tady jako poslední dva roky řádí, ano, tak jako tak za ty prachy, co oni nastříleli do té ekonomiky, tak bychom měli odlužený celý národ. A já si myslím, že se to bude muset udělat, protože jinak vlastně z toho života života vyřazuješ jako obrovský počet lidí. Já jsem si tady sice dělal legraci, že život je cesta od maléru k maléru, ale ono tak není, on ten život je docela fajn, ale není fajn, když se ráno zbudíš, máš takový ty první tři vteřiny, než si uvědomíš, v jaký situaci vlastně seš a pak na té padne ta deka hrůzy celodenní, která na tobě leží celý den. Hmm. To jako můžeš dělat měsíc, když máš nějaký jako ohraničený problém. Ale žít se tak nedá. A u nás tak žijou prostě obrovský počty lidí a je to šílený. Jo. A nic hmm. jiného, než to státní odlužení nepomůže to milostivý nebo milosrdný, nebo nevím, jaký léto. Byl Což vý... ani není léto. No, ale byl to výborný krok. Jo. To, to, je, to, je, strašně správná, strašně správná věc za ní fakt leskám. Ale je to málo. My jako prostě tímhle směrem musíme potře jako pokračovat a v podstatě všem těm lidem, a teď to, to jsou už generace lidí, co v tom žijou, jo. tak dát prostě nový život. Ty jsi byl někdy v situaci, kdy jsi jako dlužil peníze a nebyl si, měl si třeba problémy s tím splácet. Osobně. Uh, jeden ze známých českých podnikatelů, Martin Ulčák, nedávno zemřel, to asi teď, to bylo dva roky. A my jsme vedle mnoha jiných věcí měli jednu společnou úchylku, že jsme se vždycky kolem Vánoc sešli jako na drahý jídlo a trumfovali jsme se, kdo jsme v životě byli v horší situaci. Jo? Kolik si dlužil a neměl s nic. Tak já jsem v životě nejvíc dlužil 250 milionů a už jsem neměl ani korunu, ale jako ani korunu. Mm -hmm a Martin dlužil 400 milionů, ale měl teda 40 milionů. Tak jsme se vždycky u těch lahví toho červeného vína vyhádali a já jsem mu vždycky říkal, že on na tom byl líp, protože a to platí pro ty chudý lidi, bohužel, a když máš jako úplnou nulu, tak se s tím jako blbě pracuje, tak já tvrdím, že on, i když dlužil jako víc, těch 400 než 200 páďů, tak, takže na tom byl líp. Vlastně. Takže ano, dlužil jsem 250 milionů a vůbec se nevěděl, jak to splatím. Hmm, hmm. A to je ale taky zkušenost. Já jsem taky se dostal třeba před deseti lety do dluhů a. No, protože jsem byl prostě blbej, jako. já jsem udělal špatný rozhodnutí, hmm. ale vlastně to byla super zkušenost a jsem rád, že jsem si tuto zkušenost zažil v tom věku třeba těch 22 let, protože se mi to zpracovávalo lépe, než kdyby se mi to stalo, když budu mít rodinu, třeba hypotéku a podobně. Takže velká zkušenost a musím teda dodat, že lidé, co mají dluhy, že bych je jako vůbec nestigmatizoval, Ježišmarie. protože jsem tam, mi napíše někdo a ptá se na různé rady, taky říkám konzoliduj si to a tak. tak a je třeba s tím prostě pracovat a vždycky se z toho dá dostat. A uh, to musíme teďka jako oddělit jinglem, že prostě lidi, když máte dluhy, tak to není konec. Jo. To, to, je, začátek něčeho. Prostě jako vyhrabete se z toho, budete v pohodě, ale musíte to dělat tak, jak se tady bavíme. Prostě mm -hmm. nestříhat kreditky a nejít do hospody. <laughs> to je to jako je málo. No. Prostě. Hele, ještě k tomu, uh... Čím se to jako stalo, že Česká republika je země, kde je tolik lidí v exekucích a je to jako nějaké selhání toho exekučního systému nebo špatná právní úprava těch firm, co půjčují. Jako čím to je, že musíme ten problém vlastně řešit? Dalo se tomu zabránit třeba? No, my, my jsme ten problém vymysleli. jako. Jo. To na západě se postupuje úplně jinak. Na západě se ta věc odepíše... Protože ten systém ví, že z bezmajetního člověka nic nedostane. Uh -huh. jo, ale my jsme tady vymysleli celý to odvětví těch exekutorů, což je jako skutečně úplně perverzní obchod s chudobou. A ten to vytváří. To, to, ten problém není v tom, že lidi nesplatějí splátku na kreditce. To máš všude. Tak přijede pašák pozbírá jim prostě, co v té domácnosti jde pozbírat, prostě, protože jako, což v té Americe většinou je nějaká motorka, nebo jetsky, nebo auto, tak to ti odveze, ale decit. Hmm. Jako nelikviduje ti ten život do toho budoucna, protože ví, že ten náklad toho kroku by byl tak hrůzný, že by nikdy on sám z toho nic nedostal. Že tady se k tomu dostanou ty specializované vymahačský firmy, které zejména v počátku byli součástí těch splátkových firm. To znamená, každý ten člověk, co měl tu, ten klon toho providentu, tak ti tam namastil rozočí doložku a ta rozočí doložka říkala, že prostě dlu, spory se řeší u arbitráže, kterou skrytě vlastnila ta stejná skupina. A celý ten obchodní model toho podnikání byl postavený na tom, že oni chtěli, abys do toho zahučel. Hmm. že pro ně nejhorší bylo, když jim ty lidi spláceli včas. Jo. To, to bylo. takže když si, když si měl 11 splátek u nich a 4 si jim splatil, tak tam přišel agent a půjčil ti nový prachy. Aby si se náhodou prostě ty hajzle nevyhrabal. No, takže prostě tak dlouho ty lidi tím finančním kokainem, prostě je to úplně jak drogy. to, je to úplně stejná analogie tak dlouho je mučili, až je dostali prostě do toho bodu, kdy jim pak sebrali všechno. Za deset let tady revolut být nemusí z nějakého důvodu. Zítra tady nemusí být. Přišel si samozřejmě o strašně peněz a zas nemáš koho žalovat. Děti mají dostat dobrý vzdělání a rodinou lásku. Určitě nemáš děti kvůli tomu, aby se celý život dřel jak idiot a pak jim předal byt. To ať si tam vykládají ty idioti, ale vy nebuďte idioti. Viděl jsi, když teďka Elon Musk představil toho jejich robota? to byla strašná píčovina. Ty se znáš osobně s Andrejem Babišem? No je, Je nemocný. Prostě pro něj prachy jsou všechno.